Prka si nedáš? Nedám. Kolik bude těch prken? No, asi dva kubíky. Zapasený to je. Přivezeš to dneska? Zítra. Potřebuji si ještě něco zařídit. No, tak času dost. Hele, nechceš zabalit něco k jídlu? Ne, to je dobrý. A co já ti zabalím? Tak zítra. Děbu. Děbu. Naschle. Dobrý den, silniční kontrola. Pane řidiči, vaše doklady. Občanský a řidičský průkaz. Co je? Pil jste něco? Jo, kofolu. Můžete se zeptat v hospodě. Povolení k jízdě máte. Žádná černota. Naftu a kilometry platím. OSP Hradec. V pořádku. Můžete jet. Thank you.
Tady. Tam, dole. Musel snad být požralej, nebo co? Vlítnul tady nahoře v zatáčce do protisměru. Dostal smyk, strhl jsem to na poslední chvíli. Promiňte. Čekám na doktora Zíbrta. Prosím. Já jsem Linhartová. A vy jdete kvůli manželovi, že? Ano. Já tě pak zavolám. Dobře. Včera večer jsem vašeho muže operoval. Můžete jít se mnou. Prosím, posaďte se. Dáte si kávu? Ne, děkuji. Pane doktore, je to zlé? Řekněte mi radši pravdu. Podívejte, paní Linhartová. Museli jsme vašemu manželovi odebrat levou ledvinu. Při té autohavárii došlo k odtržení tepen a žil, které jí zásobují krví. Ano. Bohužel jsme ale při vyšetření navíc zjistili, že jeho pravá ledvina je už od narození zakrněla a patrně nikdy nepracovala. To znamená, že je potom úrazu bez ledvin? Jenže tím jeho život rozhodně nekončí. Ale jak teď bude žít? Uklidněte se, paní Linhartová. Bude žít. Jako ostatní podobně postižení pacienti. To je strašné. Proč? Máme přece dokonale účinné umělé ledviny, které umožní vašemu manželovi nejen návrat do života, ale i do práce. A až se jeho celkový stav zase vyrovná, budeme vzhledem k jeho mládí uvažovat i o transplantaci. Ano. Já vím. Vy to teď vidíte všechno jinak. Ale musíte nám důvěřovat. Uvidíte, že za nějaký čas bude život vašeho manžela rozhodně přijatelný.
Pane profesore, je tady doktor Siebert. Buď zdrav. Neruším, prý jsi mě scháněl. Ano. Já jen, jak jsi mě volal ohledně té ledviny. Jak to vypadá? Normální průběh. Právě jsem mluvil s jeho ženou. Mm-hmm. Máme totiž na pětce těžký úraz. Prosím. Intrakraniální krvácení. Přivezli ji včera odpoledne, ale zatím se vůbec neví, kdo to je. Ležela tady asi 3 hodiny. Původně jsme to typovali na úraz. No a včera ráno jsme našli tohle. Křoví asi 200 metrů odtud. Tady je fotodokumentace. Kateřina Marková, 28 let. Bydlí u matky v Radyni. Údajně měla u sebe kabelku, zlaté náramkové hodinky, náušnice, náramek a nějaké peníze. A ještě tady. Ale kdo ví, jestli to patří k ní? Jinak už nic. Ošetřoval jí doktor Živný od nás. Na znásilnění to nevypadá. Podle odřenin se zřejmě musela dost bránit. Pachatel nejspíš udeřil zezadu. Tomu lesu tady říkají Bukovinský. Ale skoro vůbec nikdo sem nechodí, kvůli bažinám. Silnice je asi 200 metrů odtud. Ale autem sem vůbec neprojedete. Kdo ji našel? Nějaký náhodný houbař z Polan. Nechtěli jsme ho sem tahat, je to starý člověk. Jo, ta chata. O tu jsme se taky zajímali. Ale teď tam nikdo není. Tomu nerozumím. V sobotu dopoledne šla před 11:00 na autobus. Jezdí tak po každý. Ke druhý dceři do Polan. Jak po každý? No teda, každou sobotu. Zůstává přes noc. V neděli se zase vrací zpátky. To vím určitě. Jenomže tuhle sobotu do autobusu vůbec nenastoupila. To jsme si zjistili. Ani v 11, ani později. To není možný. Poznáváte tohle? Počkejte, to je přece... To jí muselo vypadnout z náramku. Nosila takovej na levý ruce. Asi dáreček, co? Nevím. Od mládence? Žádný ho nemá. Jeden rozvod už stačil. Ta malá vedle je její. Copak? Snad nemá rodíme. Bolí v krku. Tak jsem ji radši vložila. Tu fotku mi půjčíte? Dám vám tu samou. Bez rámečku. Prosím. Tak co? Jak pak ti říkají? Jana. Janička.
A jestli pak jezdíš taky s maminkou za tetou do Polan? Ne. To seš radši tady s babičkou? Ty asi tetu vůbec neznáš, nebo ano? Znám. No vidíš. Byla tady na Vánoce. Na Vánoce. Pane profesore. Ano. Návštěva. Ano, já vím. Prosím. Major Kalaš. Komanda. To je doktor Siebert. Jak to s ním vypadá? Musíme čekat. Zlomenina spodiny lebeční s podezřením na nitrolibní krvácení. Jedná se sice o povrchní tržnou ránu, kterou jsem zašil, ale bohužel následky jsou vážné. Dneska je pondělí. To už je bezvědomí třetí den? Ano. Zatím jsme provedli rentgen lebky, ušní, oční a encefalografické vyšetření. Kdyby přišla k sobě, dejte nám hned vědět. Byl bych rád, kdyby se o celém tom případu moc nemluvilo. Myslím tím pacienty i personál. Mám proto své důvody. Samozřejmě. No tak vám děkuju. Dobrou noc. Dobrou. Já sem nepatřím. Ještě vás doprovodím. Tudy, prosím. Tak promiňte. Myslíte, že se najde pachatel? Kdybych se vás zeptal, jestli Marková zůstane naživu, co byste mi odpověděl? Těžko říct. Tak vidíte. Promiňte. Prosím. Paní Linhartová, snad nejdete k nám. Přinesla jsem něco manželovi. Chtěla bych ho vidět. Na resuscitaci vás nepustíme. Zítra ho převezeme na lůžkové oddělení a tam ho pak můžete navštěvovat. Dobře. Nechám mu ty věci u sestry. Naschledanou. Naschledanou. Nemáte to lehký. Tohle je dost kuriózní případ. Její manžel je řidič povolání. V sobotu odpoledne havaroval a shodou okolností ho přivezli právě před tou vaší Markovou. Počkejte, něco jsem slyšel. To je ten bez ledvin? Ano. Měli byste zavést přísnější sankce proti alkoholikům. Ten chlapík ho měl v těle pomalu víc než krve. No tak jednu sankci už má za sebou. Za ten alkohol ho to ještě čeká. Vy jste abstinent? Ne, proč? Nic. Já jen, jestli byste si někam nešel sednout na dvě deci. Já jsem pro. Pane Linhart. Pane Linhart. Od vaší paní. Moc vás pozdravuje. Děkuju. Už ví? Ano. Hezky ležte. Až budete chtít injekci, zazvoňte. Dobrý den. Pan Tomáš Bartl? Ano, co se děje? Vy prý máte u Polan chatu. Někde u Bukovinského lesa, že? Jo, proč? A tuhle sobotu a neděli jste tam nahoru nebyl. Já tam nebyl, už ani nepamatuju. Ale třeba jste ji někomu půjčoval. To bych rád věděl, kdo by měl takový zaparákov zájem. Táta ji postavil, že jsem byl ještě malý kluk. Já ji akorát zdědil. Proč vás to vůbec zajímá? Hm.
Našli asi 500 metrů od vaší chaty. Někdo ji v lese přepad a oloupil. Co já s tím? Znáte ji? Ne, nikdy jsem ji neviděl. Počkejte, paní. Teď tam nemůžete. Co je? Až za chvilku, ano. Zas něco. Tak to máme 65 korun. 100. A 5 je 70. 80. 90. 100. Děkuju. Jo, ještě něco. A nemáte, prosím vás, dává se to do zdi? Asi takhle dlouhý. Počkejte, jak se to jmenuje. Myslím, jsou umělý hmoty. Hmožděnky. Hmožděnky. Tak ty nejsou. Přijďte se zeptat příští týden. Naschledanou. Naschledanou. Prosím. Vy jste paní Valentová? Sestra Kateřiny Markové. Ano. Nebudu vás dlouho zdržovat. Co se stalo, to už asi víte. Matka mě poslala telegram. Včera jsem byla za sestrou v nemocnici, ale vůbec mě k ní nechtěli pustit. Taky jsem mluvil s vaší matkou. Sestra prý k vám jezdila pravidelně na soboty a na neděle. Pravidelně? No tak tuhle sobotu jela taky za vámi, ne? To bych se rozdivila. Nebyla tady už přes 2 měsíce. Neříkejte. No, tak to teď se zase divím já. A čím si to vysvětlujete? Nevím. Nemá tady v Polanech nějakou známost? Ne. Ne? Tak se podívejte, paní Valentová. Z Radyně sem do Polan, je to bratru dobrých 40 kilometrů. To je docela pěkný vejlet, nemyslíte? Snad. Právě. No tak si říkám, co jsem asi tak muselo vaši sestru přitahovat, že i malou Janu nechávala doma. No. Tak jak se jmenuje? No tak. Ivan. Weiner. No vidíte. A ta známost trvá dlouho? Ne, asi 30 dní. Ale on to teď není. Dále. Kde je? V Polsku. Je tomu asi 2 měsíce, co odjel do Varšavy. Katka říkala, že tam dělá na nějaké výstavě. A od té doby jste ho neviděla? Ne. Tak vám děkuju. Linhartová. Jendo.
Ty už chodíš? Ano. A kdy? Ano. Ne, ne. Já nebrečím. A jak ti je? Ujde to. Zejde na dialýzu. Udělali mi na předloktí nějakou spojku s umělý hmoty, aby mě nemuseli pořád napichovat. Co? Co? Počkej. Já myslím, že už to hůř dopadnout nemohlo. Trochu. Ne. Přijdeš? Dobře. Tak pa. Ivan Weiner. Zjistěte, jestli tady v Polanech nemá nějakýho kamaráda, třeba nám řekne víc. Nechtěla mluvit? No, mám i to obyčejně moc neřeknu. Klukově 25, elektromontér, národní podnik Kostelec. Víc jste z ní nedostal? No, co přece. Synáček se vrátil z Varšavy jako na zavolanou. Zrovna tenhle pátek. Fakt? V sobotu v 10 hodin sednul na motorku a hajdy do Radyně. Za Markou? Jo. Čekal na ní do 4 hodin, pak se vrátil sem a mámě tvrdil, že Kateřinu vůbec nezastih. Co když ale lhal? Co byste si snad měl zjistit, ne? Jestli v Radyni byl, no tak ho tam určitě někdo viděl. Tak dobrá. A kde je teď? Vypařil se. V neděli ráno si zbalil stan, protože měl v podniku zařízenou dovolenou, tak odpálil na čundr. Tak jedeme. Krvácení pod tvrdou plynu mozkovou. Ukažte mi tu angiografii. Ano. Bezpečnost Hradec. Ano, předám. Martinec. Ano. Jo. Aha, kdy? Dobře, kdyby něco, tak hned dejte zprávu. Konec. Dobrý večer. Dobrý. Čekal jsem vás z Prahy až zítra. Dal bych si kafe. Bez cukru. Zařídím. Něco novýho? Expertíza z daktyloskopie. Na sekirce žádný otisky, pachatel měl asi rukavice. Čili pokus o loupežnou vraždu. A dost chladnokrevný. Uvidíme. O Weinerovi zatím nic? Informovali jsme se na něj na podniku. Trochu pruďas, ale jinak dobrý pracant. V Polanech kamarády nemá, ale na Markovou dost trpěl. Měli se brát letos na podzim. V Radyni jste se na něj ptali?
V sobotu ho tam vůbec nikdo neviděl. Záhada. Doma ohlásí, že jede za Markovou, vůbec tam nedorazí. Marková namluví matce, že jede za sestrou a taky se tam neobjeví. Rozumíte tomu? Tak na to zkuste podívat jinak. Děkuju vám. Marková je rozvedená. Navíc pěkná ženská. Zřejmě nechce na vesnici riskovat drby. No tak doma tvrdí, že jezdí za sestrou do Polan. Zatím se tam tajně schází s Weinerem. Jenže to tvrdí i v době, kdy Weiner je v Polsku. Zřejmě má k tomu důvod. Nenapadá vás nic? Že by jiný mužský? Taky si myslím. A Weiner si to možná myslel taky. Takže motiv by byl... A dál? Dejme tomu, že Weiner opravdu něco tušil. Co když se v sobotu s Markovou přece jenom potkal? Jenže to má háček. Proč by ji nakonec okradl? Zrovna on. V tom je možná ten háček, poručíku. Weiner totiž ty šperky vůbec nemusel krást. Kupoval Kateřině letos na jaře k narozeninám hodinky a náušnice. O nějakém náramku nic nevím. Ten jí mohl koupit později, ne? Možný to je. A to ty věci hledáte tady? A co když mu je vrátila? To se přece stává, že si lidi vracejí dárky, když se rozcházejí, ne? Vždyť se s ní tenkrát v sobotu vůbec nepotkal. To by mi něco řekl. Paní Weinerová, děti zpravidla říkají rodičům jenom to, co chtějí. Věděla jste třeba, že je Kateřina rozvedená? Že má dítě? Kateřina? Ne. No tak vidíte. Napsal tady ještě nějaký dopis? To já nevím. Na rozloučenou. Káťo, tohle je poslední dopis, který ti píši. Začal jsem něco tušit, když jsi mi přestala psát, ale teď, když už znám pravdu, je to horší, než jsem čekal. Mohla jsi mi to říct hned a ne až v Bukovinském lese. Je mi teď hrozně, ale až tenhle dopis budeš číst, tak už... Kal to nedopsal. Mohlo nás to napadnout hned. Pojďte sem. Podívejte se. Marková odchází v sobotu před 11. hodinou z Radyně a zamíří ke stanici autobusu. Weiner odjíždí z Polan po 10. a dorazí do Radyně taky před 11. Pravděpodobně na sebe narazili někde tady.
za vesnicí ještě dřív, než Marková dorazila k autobusu. Proto je asi spolu nikdo neviděl. Jestli teda opravdu šla na rande s jiným a Weinery přitom zaskočil, co mu v takový chvíli mohla nakukat? Třeba, že jde k sestře, ne? To by šlo. Weiner jí nabídne, že jí tam sveze. Marková nasedá a oba jedou směrem do Polan. A tudy vede silnice zrovna kolem Bukovinského lesa. Jen dál. Tam mohli zastavit. Třeba jí nabídla, aby se prošli. Neviděl holku dva měsíce. Mohl jí zatáhnout i mezi stromečky. Co říkáte? Řekl bych, že přihořívám. No. Marková se brání a najednou Weinerovi vyklopí, že má jinýho. Kluk ztratí nervy a udeří. Sekírkou. A tu na tom špacíru pořád držel v ruce. No jo. Poručíku, kdybyste někoho praštil sekírkou do hlavy s úmyslem zabít, napsal byste mu ještě dopis na rozloučenou? O to nic. Při téhle práci člověk kolikrát šlápne vedle, taky už jsem párkrát nalít. Slyším. Ano, okamžik předám. Doktor Siebert. Kaláš. Ano. Ano, děkuju vám. Markovi se přitížil. Ráno ji budou operovat. Pinzetu. Nůžky. Tlak. Dobrý. A tady to je. A tady ještě. A teď sušit. Budeme zavírat. Se jí obnovilo krvácení. A co váš pacient? Linhart? Leží právě na dialýze. Dvakrát týdně, 8 hodin filtrace krve. Taky žádný med.
Linhartová, co vy tady? Váš manžel je zrovna na dialýze. Já vím, sestři, ale napadlo mě, že bych mohla za panem doktorem Siebertem. Jistě, ale děláte si zbytečné starosti. Váš manžel... Ne, to já kvůli té transplantaci, kdyby ji dělali. Myslela jsem, to, že bych třeba mohla já. Paní Linhartová, kdyby to bylo takhle jednoduché. Ale... Uměla byste mlčet? Ano, proč? Slyšela jsem, že pro vašeho manžela už ledvinu mají. Cože? Nějaká pacientka na neurochirurgii prý umírá. Myslím, že ji mají na pětce. Ale teď už běžte domů. Řekla jsem vám to, abyste byla klidnější. Jste anděl. Ale neprozraďte mě. Ano. Sestři! Ano? Kdybyste někdy ke mně chtěla přijít na návštěvu, měla bych velkou radost. Opravdu. Uvidíme. Co tady děláte? Kdo vás sem pustil? Ve vrátnici. Mám tady příbuznou. Leží na pokoji číslo 5. A vy jste kdo? Sestřenice. Myslela jsem... Chtěla bych jí dát aspoň květiny. To asi nepůjde. Paní Marková je totiž po operaci. Marková? A jaký je? Už je to lepší. Ještě něco? Ne. Ne, děkuji vám. Naschledanou. Dobrý večer. Dobrý večer. Čekáte dlouho? Ne. Co si dáte? Dneska bych se radši prošel. To můžeme. Ale... Chtěl jste se mnou mluvit? Spíš si popovídat. Jak pokračujete? No... Dost pomalu. Proč? Jen tak. Trochu jsem přemýšlel o té Markové. Co je to vlastně za člověka? Trošku naivní. Ale jinak prý je to docela slušná holka. Pracuje na poště. Vdala se. Nějak to nevyšlo, no tak... To zkoušela po druhý. To je všechno. Poslyšte, pane doktore. Když jste mě poprvé pozval na skleničku, bral jsem to jako příjemné rozptýlení. Ale teď mám takový pocit, že jste tím něco určitého sledoval. Jak to myslíte? Proč vás ten případ tak zajímá?
Jste přece urolog. A Marková leží na neurochirurgii. Máte pravdu. V čem? Neměl bych o tom mluvit. Ale v případě, že Marková přece jen zemře, zachrání to možná život Linhartovi. Transplantace. Provádíme srovnávací testy. To se preventivně dělá vždycky. Zatím čekáme na výsledky. Ale v kladném případě by to asi byla dost vzácná shoda, ne? Do jisté míry. Obyčejně se na vhodného dárce čeká dost dlouho. V některých případech spolupracujeme třeba s NDR nebo s jinými zeměmi. Když se ale taková možnost nabídne v téže nemocnici, pak musíme být v pohotovosti. To jsem tedy nečekal. Proč? Má někdo u vás v rodině krevní skupinu RH+? Myslím, moje žena. No vidíte, Marková jí má taky. Měli jsme na klinice kdysi případ mladého chlapce, kterého mohla zachránit jen transplantace ledvin. Víte, jak to dopadlo? Tragicky. Tedy, myslím pro toho chlapce. Zní to paradoxně, ale ten dárce se uzdravil. Já rozumím. My všichni jsme jenom účastníky těchto dramat. A bez ohledu na běžné zákony, etiky, chceme zdánlivě každý něco jiného. A co chcete například vy? Zachránit Linharta. A na neurochirurgii chtějí pochopitelně totéž. Zachránit Linharta. A na neurochirurgii chtějí pochopitelně totéž. Zachránit Markovou. Hledáte někoho? Dobrý den. Promiňte, bydlí tady paní Kateřina Marková? Ano. Ale ona teď leží v nemocnici. Ano, já vím. Vy Kateřinu znáte? Ne, ale můj muž leží ve stejné nemocnici jako ona. Nechcete jít dál? Ráda. Prosím. Janičko, počkej tady. Máte to tady moc hezký. Jenže já tady nebydlím. Přijela jsem za maminkou, aby tady teď nebyla tak sama. A je doma? Ne. Šla nakoupit. Proč? To je ona? Kateřina? Ano. Jste jí velice podobná. Já vám nerozumím. Kdo jste? Co vlastně chcete? Tomu byste asi nerozuměla. Počkejte!
Doktore, prosím vás, přijďte rychle na trojku. Pan Linhart si vytáhl žilní spojku. Jdete hned, ano? Dobře. Uklidněte se. Rychle připravte transfúzi, pan doktor už jde sem. Já nechci, puste mě. No tak. Vezměte si. To vás uklidní. Proč to udělal? Proč? Kdyby aspoň myslel na mě. Ale práci, život jen tak. Váš manžel je v pořádku, paní Linhartová. Když jsem odcházela u syna, byl to jenom přechodný šok. Myslíte? Určitě. Někteří pacienti snášejí dialýzu prostě hůř. Myslím psychicky. Jste moc hodná, že jste přišla, sestřičko. Vy si možná myslíte, že jsem hysterka, ale mám jenom jeho. Když můj první muž umřel, byla jsem dlouho sama. Našla jsem si práci v účtárně a to bylo všechno. Večer jsem se vracela do prázdného bytu. Nejhorší byly soboty a neděle. Vy jste nechtěla mít děti? Chtěla. Jenže já děti mít nemůžu. Víte, to pak člověk snáší všechno zdaleka hůř. Ale pak jsem poznala Jendu. Jemu to nevadilo, ani to, že jsem o něco starší než on. Byl ke mně moc hodný. Všechno zase pro mě dostalo nějaký smysl. Měla jsem pro koho žít. Já nevím, jestli mi rozumíte, ale jsem mu za to všechno strašně vděčná. Rozumím. Vy nevíte, jak... Co? Já nechci, abyste si to vysvětlovala nějak jinak, ale... Nevíte, jak se daříte... No víte přece. Já vás chápu, paní Linhartová. Měla jsem radši mlčet. Proč? Myslím, že ji z toho dostanou. Prý po té operaci zase nabyla vědomí. Paní Linhartová, to nesmíte. Slyšíte mě? Můžete mluvit? Někdo vám ublížil. Stalo se to v Bukovinském lese. Vzpomínáte si? Kdo to byl? Někdo, koho znáte? Řekněte nám jméno. Jméno.
čeká venku. Kde byl? Na Čapalivaž v Mikulově. Přiveďte ho. Tak pojďte. Pan Ivan Weiner? Ano. Tak se posadíme. Co ode mě chcete? Jde nám o paní Kateřinu Markovou, pane Weiner. V sobotu před 4 týdny jste s ní byl v Bukovinském lese. Souhlasí? Ano. Můžete mi říct, co se mezi vámi odehrál? To je snad moje věc, ne? Byla by to vaše věc, kdybychom ji nenašli v lese v bezvědomí s těžkým zraněním na hlavě. Co? Je nám líto. Ale v tom lese jste s ní byl vy. Doma jste namluvil matce, že jste Kateřinu vůbec neviděl. Pak zmizíte jako duch. Tak co? Budete mluvit? Ano. Můžu? Ano, pojď dál, pojď. Něco nového? Ano, něco pro tebe mám. Tady. Výsledek typizace Markové a Linharta. Takže nic. Tak vy říkáte, že jste do Radyně dorazil v sobotu dopoledne asi v 10.45. Ano. A paní Markovou jste potkal... Za kapličkou. Šla zrovna na autobus. Jak se tvářila? Byla dost překvapená. Říkala, že jde k sestře, tak jsem ji vzal na motorce. Až do Polan? V Bukovinském lese chtěla zastavit. Bylo mi to divný, ale chtěla se kus projít. Pokračujte. Chvilku jsme si povídali. Pak mi řekla, že se mnou dál nepojede, že má někoho jiného. Tavi? Nechtěla mi říct, kdo to je, že prej ho stejně neznám. Pořád se jenom koukala na hodinky a chtěla, abych ušel. Nemělo to cenu, tak jsme se rozešli. A to vám máme věřit, že jste ji tam nechal samotnou. A odjel. Chodil jsem asi půl hodiny po lese. Pořád jsem na to musel myslet. Potom jsem se tam vrátil a uviděl jsem nějakého mužského. Kde? Ty chajdy. Ona vyšla ven, začali se objímat a pak zapadli dovnitř. Jak vypadal? Nevím, já jsem ho viděl jenom zezadu. Měl tmavý vlasy, byl vysoký asi jako já a měl koženou bundu. Moment. Kde jste nechal motorku, když jste se šli s paní Markovou projít? Na rozcestí. K té chatě projede akorát traktor. A na tom rozcestí... Jste si něčeho nevšimnul? Třeba tam parkoval nějaký vůz. To je možný, ale jestli stál někde stranou, tak těžko. Tak vám děkujeme. Můžete jít.
není možný. Pane doktore, prosím vás, zachraňte. Neberte mě. Puste mě k ní. Pane Bože. Pan Bartl? Ano. Byl byste tak laskav a otevřel nám vaši chatu. Jistě. Prosím. Já bych jen... Máš uvnitř. Prosím. Věci Markové. Tak žádný oloupení. Chybí tady náramek se zelenými kameny. Snad tady někde bude, ne? Tak jak to bylo, pane Bartl? Tvrdil jste nám, že jste tady tenkrát tu sobotu nebyl. No to teda nebyl. No počkejte, my máme svědka, který vás tady viděl, a nebyl jste tady sám. To je nesmysl, nebyl jsem tady. To můžu dokázat. Znáte ji? Tu fotku už mi ukazujete po druhé. Neznám ji. Víte to určitě. Můžete si to rozmyslet. Totiž... Jestli je to ona, tak... Tak tu s ní byl jeden můj známý. Ano. Takže si jistě hravě vzpomenete na jeho jméno. Neměl byste cigaretu? Čekáme. Jaký je Honza Linhardt z Hradce? Cože? Nechtěl jsem ho schodit, protože je ženatý. Jezdil předtím na chatu s manželkou. S tou Markovou až teď. Jak teď? Je to asi 3 měsíce, co ho náhodou stopla někde u Radině. Chtěla, myslím, k příbuzným.
Ale skončilo to v chatě. Čekala pak na ně každou sobotu, v neděli se zase vraceli. Věděla, že je Linhart ženatý? No, to jo. Jenže... ona s ním čekala dítě. Dítě? No to víte. Nechtěla si to prej nechat vzít. Počkejte! Kdy vám tohle řekl? Ale přesně. No právě v tu sobotu, co byl za mnou. Nechali čekat na chatě. Přijel si pro pár prken. Ale napřed mě zatáhl do hospody a všechno mi vyklopil. Vzal ho to teda pořádně. Takže... takže? Vy to máte těžký. Honza, totiž Linhart. Je jinak správný chlap. A určitě by se nerozváděl. To s tou holkou bylo jenom přechodný. Ten už to chtěl nechat, jenže ona ho tím dost zaskočila. Kolik toho tenkrát v té hospodě vypila? No dost. Přesně vám to neřeknu. To stačí. A co bylo dál? Celkem už nic. Řekl, že to s ní skončí. Ani si nevzal ty prkna, odjel. Kdybych tušil, jak to dopadne, tak... Pane Bartl, doufám, že si uvědomujete závažnost své výpovědi. Trváte na ní? Ano. Běžte prosím vás vedle, pak se píšeme protokol. Jestli jsem všechno čekal, tak tohle teda ne. Jenže to dost souhlasí. Linhart se vrací od Bartla. Je opilý, v chatě na něj čeká Marková. Nejdřív hádka, pak útěk do lesa. Linhart jí dohoní, ztratí kontrolu a srazí ji k zemi. Vrací se, dostane strach. Zavře chatu, propadne panice a zapomene tam její věci. Pak uhání vozem zpátky do Hradce. V tom rozčílení, taky pod vlivem alkoholu, nezvládne řízení a havaruje. Prosím. Encefalografický záznam. Pořízený dvakrát v průběhu 12 hodin. Nulová křivka. Evidentní mozková smrt. Strašné. Neuvěřitelné. A důkazy máte? Nejlepší důkaz bude, když se Linhart přizná. Ale napřed by ho musel vyslechnout. Zíbert. Ano. Ano? Už... Děkuji. Myslím, že to teď asi budete muset odložit. Proč? Marková zemřela. Takže od této chvíle už vlastně vyšetřuju vraždu.
Něco se stalo? Ne, uklidněte se, paní Linhartová. Potřebuju si jenom vyjasnit pár věcí, můžu dál? Jistě. Děkuju vám. Podívejte, paní Linhartová, nerad bych zasahoval do vašeho soukromí, ale jde mi o vašeho manžela. Bylo mezi vámi poslední dobou všecko v pořádku. Já vám nerozumím. No třeba jste měla pocit, že se vám nějak odcizuje. Nebo že před vámi něco tají? Ne. Nevím, na co narážíte. Tak promiňte. Můžu se podívat? Prosím. To je on? Ano, ale teď je v nemocnici. Já vím. Možná... Možná, že znáte tuhle ženu, jmenuje se Kateřina Marková. Neznám. Neznáte. No dobře. Mohla byste mi ukázat váš náramek? Jaký náramek? Tenhle. Co ho máte na ruce? Bohužel. Já už ho totiž nemám. Paní Linhartová, proč nemluvíte pravdu? Říkáte, že paní Markovou neznáte a přitom jste se o ní zajímala v nemocnici. Zjistili jsme, že jste byla v Radyni a hovořila s její sestrou. Tak co? Ukážete mi ten náramek? Ale já ho opravdu nemám. Jak myslíte, nutit vás nemůžu. Dělám to nerad, ale musím požádat o povolení k domovní prohlídce. Chcete si to rozmyslet? Chybí tady jeden kámen. Ten mi vypadl. Kdy? Nevím. Asi před půl rokem. Je to tak důležité? Myslím, že ano. Tenhle náramek je dost nevšední a přesně takový nosila taky paní Marková. Proč mi to říkáte? Protože na tom jejím náramku taky chyběl jeden kamínek. To je dost zvláštní schoda, že? Mohl bych se na to zeptat vašeho manžela. Ale byl bych radši, kdybyste mi to vysvětlila vy. Ten náramek jsem dostala od manžela. Ale on ho pak daroval jí. Kdy jste na to přišla? Jsou to asi 3 měsíce. Tvrdil, že jezdí na chatu něco opravovat, ale... měla jsem takové tušení, že tam není sám. Tak jste se tenkrát tu sobotu jela přesvědčit. Ale nebyl tam. Paní Linhartová, toho chcete krýt ještě teď? Opravdu tam nebyl. Našla jsem jen u schodů klíč. Tak jsem se šla podívat do chaty. Ano. Byla tam její kabelka a v ní můj náramek, tak jsem si ho vzala. A také jste si z občanského průkazu zjistila její jméno a adresu.
Ano. A potom? Nic. Šla jsem na autobus a vrátila se do Hradce. No tak do Hradce jste se tedy nevrátila. A náramek z kabelky paní Markové jste taky nevzala, protože tam vůbec nebyl. To není pravda. Paní Marková ho nosila na ruce až do soboty, kdy někdo přepadl v bukovinském lese. No jak se bránila, no tak jí ten kamínek vypadl. Našli jsme ho pár metrů od jejího těla. Tady je důkaz. To znamená, že jste Markovou šla hledat do lesa. Zřejmě jste ji našla, když už ležela v bezvědomí. A náramek jste ji sundala až tam. Viděla jste, že je těžce zraněná. Mohla jste volat o pomoc. Ale neudělala jste to. A mlčela jste celou tu dobu. Protože jste tušila, že pachatelem je váš muž? Ne. Tak to nebylo. A jak to bylo? Viděla jsem je. Zrovna odcházela z chaty a zamykala. Pak si brala sekírku a šla do lesa, myslím, na dříví. A vy? Nejdřív jsem šla do chaty. Pak jsem běžela za ní. Když mě uviděla, asi dostala strach. Zavolala jsem na ní, ale začala utíkat. Byla to hrozná cesta. Zastavila až když jsem vykřikla, kdo jsem. Prosila jsem ji, aby jen nechala, ale vysmála jsem ji a řekla, že s ním čeká dítě. Mluvte dál. Byla jsem najednou jako šílená. Nevěděla jsem, co dělám. Celý život jsem tím trpěla, že nemůžu být matkou. A ona... Tak jsem jí tu sekírku vytrhla. Tak se to stalo. Vy? Uvědomujete si vůbec, čeho jste se dopustil? Vzala mi muže. Ale snad jí bylo souzeno, že mi ho musí vrátit. Někdo vám řekl, že by dárcem mohla být ona? Nevěděla jsem, o koho jde. Přišla jsem na to, až když jsem uviděla její fotografii u nich doma. Ano. A pak už jste jenom chladnokrevně čekala, až zemře. Jak to? Ona už zemřela? Dneska odpoledne. Ale pak přece to by... Zůstaňte sedět, paní Linhartová. Váš manžel se zítra podrobí transplantaci. Dárcem ale nebude paní Marková, jak jste si asi přála. A kdo? Mladý muž, kterého nešťastnou náhodou zabil proud vysokého napětí. Je to všecko absurdní. To je. A co Linhart? Dnes má první vycházku. Thank you.
je dobře, že jste jí povolil návštěvy. Dneska už poslední. Proč jste to vlastně udělal? Bylo mi líto. Na tomhle příběhu je nejsmutnější, že se v něm zapletli v podstatě slušní lidé. Stačilo, aby jeden klopítnul a z celé té historky se stal případ. Který skončil vraždou. Skončil? To je právě otázka. Když si to všecko přeberete. Tak co? No co, například Linhardt. Kolik energie jste vynaložili na jeho záchranu? Přitom k té vraždě dohnal svou ženu vlastně on. Nepřímo. Jenomže před soudem ponese následky Linhartova. Jeho potrestají za pár skleniček alkoholu. Takže vraždou někdy případ nekončí, doktore. Když o tom začneme trochu přemýšlet.